Lžičku psyllia rozmixuju na prach. A přidám 5 ml kokosového mléka. A jedno vejce. A opět rozmixuju. A nechám chviličku stát. Do lžičky chia semínek naleju 20 ml vody. Když těstíčko začalo trošku housnout, tak přidám na pánev kokosový olej. A těstíčko na palačinku naleju na pánev. Opatrně palačinku otočím a vypadá opravdu krásně. Chia semínka nechám nabobtnat a přidám maliny. Marmeláda bez přidaného cukru, naprosto čerstvé ovoce, můžeme používat jak na palačinku, tak na chleba. Nemyslím si, že by bylo třeba přislazovat, ale jestli máte rádi, tak nějaký povolený cukr nebo čekankový sirup si můžete klidně dát. Dobrou chuť!